Jste jednotlivec nebo mladý pár a hledáte moderní bydlení v novostavbě se skvělou dostupností centra Prahy? Pak přesně pro vás máme v nabídce byty o dispozicích 1+ KK nebo mezonetové 2+ KK v moderním bytovém domě v Uhříněvsi. Před vámi zde ještě nikdo nebydlel, vše je nové a finální zařízení bytu může být přesně podle vašich představ. Budete mít dostatek komfortu pro život i pro práci z domova. Příjemným bonusem je buď malá terasa nebo lodžie u každého bytu. Všechna okna jsou navíc vybavena elektrickými předokenními žaluziemi. V domě je dostatek světla, kolo i těžký nákup pohodlně přepravíte výtahem, pro uložení vašich věcí je zde sklepní koje a auto zaparkujete přímo u domu. Hravě se však obejdete i bez auta. Cesta na vlak trvá pouze několik minut a vlakem jste za 20 minut v centru Prahy. Jistě ale využijete i plnou občanskou vybavenost přímo v Uhříněvsi. Najdete zde totiž množství restaurací, krásnou přírodu, cyklostezky i dostatek sportovišť. Neváhejte a domluvte si osobní prohlídku.